Svíčky, popové a daně. Když tu byl na návštěvě v létě náš kamarád a taky bývalý opatrovatel našich dětí Kuba, prodával u nás před domem své krásné kresby ostrova. Bylo zrovna před svátkem svatého Spiridona, jedním z největších svátků v roce. Po ulici chodilo mnoho lidí, turistů obyčejných i těch religiózních, především z Ruska, kteří si přijeli pro nějakou ikonu nebo alespoň požehnání. Jednoho dne kolem Kuby prošel pravoslavný pop. Dokonce se chvilku zastavil u jeho obrázků, potom vyjádřil své nadšení a žádal Kubu, zda by mu nakreslil kostel, ve kterém slouží, že mu za to dobře zaplatí. Když byl obrázek hotov, popovi se líbil natolik, že si objednal ještě jeden z jiného úhlu. Pak vzal Kubu do kanceláře, otevřel pokladničku, úplně stejnou, do jaké se házejí mince za zapalování svíček, vysypal kupu drobných, vybral odpovídající částku, pokladničku zamknul a s Kubou se vřele rozloučil. Kuba pak nakreslil další obrázek. Předal ho v kostele nějakému pomocníkovi, který mu řekl, že se má pro peníze zastavit, až tam páter zase bude. Jenže pak přišly velké církevní slavnosti a všichni popové byli neustále v akci, takže Kuba odjel, aniž by dostal zaplaceno, a prosil mě, jestli bych mu mohla peníze vyzvednout. Asi za týden jsem pátera potkala na ulici. Pozdravila jsem ho a vysvětlila mu, kdo jsem a co po něm chci. Byl velmi vstřícný a nabídnul mi, ať se odpoledne stavím v jeho kostele. Na to jsem ovšem zapomněla, tak jsem ho hledala na druhý den, což byla neděle. Jeho pomocník, který od rána do večera sedí v kostelní lavici, mi řekl, že páter je v kostele svatého Spiridona a že si ho mám najít tam. Vstoupila jsem do nejsvětějšího kostela na ostrově a nervózně se rozhlédla, zda někde pátra uvidím. Popů tam bylo hned několik, ale ani jeden z nich nebyl ten pravý. Jednoho jsem se zeptala na toho, kterého jsem hledala. Poslal mě dozadu, do kanceláře těch nejvyšších církevních autorit. A tam, za stolem, seděl páter a přátelsky mi kynul. Pak mi potřásl rukou, vyvedl mě ven, kancelář za sebou pečlivě zamknul, odemknul nějakou jinou komnatu, ve které na chvíli zmizel, a pak mi do ruky vtisknul bankovku. A tak ať si trojka mezinárodních věřitelů dělá, co chce, třeba se staví na hlavu, svíčky pravoslavné církvi asi jen tak nezdaní. Vzácná návštěva na Korfu. A co si mám vzít na sebe, když přijede ten patriarcha? Ptala se mě Ofélie a já jsem byla celkem bezradná. Co si tak člověk obléká? A není to vlastně jedno? Vždyť tam budou stovky dětí, to si myslíš, že patriarcha bude zrovna koukat na tvoje boty? Zkoušela se mi přemluvit, aby si vzala botasky místo balerínek, ale Ofélie má jakýsi přirozený respekt k autoritám, tedy kromě svých rodičů, takže trvala na svém. Vzala si bílou košili a modrou sukni a černé balerínky, aby patriarchu z Konstantinopole náležitě přivítala. Patriarcha je totiž nejvyšší představitel řecké pravoslavné církve a sídlí právě v Istanbulu. Ovšem v Řecku se používá pouze název Konstantinopol, čili Cařihrad. Mezitím ale na Facebooku zorganizovala skupina učitelů protestní petici proti povinnému vítání patriarchy. Ve svém manifestu psali, že nevidí důvod, proč by děti měly přijít o několik hodin vyučování, a vítání nejvyššího představitele pravoslavné církve by mělo být dobrovolné. Nestačila jsem se divit, protože většinou právě učitelé vítají každou příležitost, kdy nemusí vyučovat. To mají jistě pravdu, chtělo by se říci. Ovšem v Řecku děti taktéž nedobrovolně nechodí do školy, když učitelé stávkují za vyšší platy, celkem nedobrovolně chodí do velmi drahých doučovacích kroužků ve svém volnu, když na ně učitelé kašlou a místo vyučování kouří na chodbě nebo si hrají na počítači. Ale nemá cenu házet všechny do jednoho pytle. Janis nešel do školy, protože se svým dechovým orchestrem vítal patriarchu na letišti. Myslím, že mu to přišlo celkem vhod. Spěchala jsem na náměstí, abych se podívala, co tak vzácná návštěva bude obnášet.
Poslední patriarcha tu byl před 52 lety. A tenhle Bartoloměj ještě nikdy. Za to jsem se dočetla, že v Čechách už byl třikrát. Patriarcha je pro pravoslavné křesťany něco jako pro katolíky papež. Počasí vítalo patriarchu slunečními paprsky, na náměstí stála tribuna, na níž visel plakát s jeho fotografií a desítky popů se shromažďovaly kolem tribuny a oblékali si na své černé taláry sváteční hábity, které si přinesli s sebou v igelitkách. Bylo zajímavé je přitom sledovat. Mám trošku strach z davů, proto jsem se šla podívat na okraj náměstí, kam zřejmě měl patriarcha přijet. Po chvíli se objevilo pár policistů na motorkách a v autech a patriarcha vystoupil. Zvony na všech kostelech ve městě se zvučně rozezněly a vojáci zahráli řeckou národní hymnu. Čekala jsem bezpečnostní opatření, ochranku, davy lidí, ale nedělo se celkem nic. Patriarcha přišel až k dětem přede mnou a několik z nich pohladil po hlavě se slovy: mám vás rád, kvůli vám jsem přijel na Korfu. A byl tak dojemně obyčejný, že jsem najednou získala desetinásobné sympatie k pravoslavné církvi. Pak jsem se šla vykoupat do moře. Už bylo trošku chladné, typla bych to tak na 17 stupňů. Po cestě zpět jsem před kostelem svatého Spiridona viděla pár fotografů z Korfu, kteří nechybějí při žádné příležitosti. Vytáhla jsem pro jistotu i svůj foťák a čekala, co se bude dít. I když podle toho, že na ulici nebyl skoro nikdo, se nedalo nic velkého očekávat. K mému velkému úžasu z kostela najednou vyšlo pár popů a za nimi Bartoloměj. Cvakla jsem jednu fotku a šla domů. Kde jsou ty zástupy lidí? Pomyslela jsem si trošku zaraženě. Vlastně mi ho přišlo až líto. Večer jsem šla do chrámu ve staré benátské pevnosti na koncert, kde měl hrát Janis. Koncert mě sice moc nebavil, ale potkala jsem tam pár českých dětí s jejich učitelkami z Brna. Chvilku jsme si povídali a já jsem pak spěchala na další koncert, který pro patriarchu nacvičili tři dechové orchestry hlavního města Kerkyry. Janis hrál i tam. Divadlo bylo narvané k prasknutí, ale ku podivu jsem ani tady neviděla žádná bezpečnostní opatření. Patriarcha seděl vpředu na takovém malém trůně a jak mi Janis později potvrdil, klimbal, protože musel být nesmírně unavený. Každá kapela měla asi 40-minutový program a k tomu všemu se korfané strašně rádi poslouchají, takže vždycky předseda či místopředseda nebo prezident nějakého spolku či jiný významný člověk pronesl proslov, ve kterém nezapomněl zmínit, kdy se narodil dirigent té či oné kapely a kde vystudoval. Patriarcha se statečně držel. Na druhý den měl ještě dostat čestný doktorát Jonské akademie a čestné občanství města Korfu, vyslechnout si několik přednášek a v pátek sloužit liturgii při příležitosti svátku svatého Spiridona. Poté, v předvečer toho velkého svátku, se rozezněly zvony a tím začal pravý korfský advent. A tak jsem šla rovnou ozdobit vánoční stromek, protože tak káže tradice, jak mi vysvětlila moje Ofélie.